Krajské město Ústí nad Labem se měsíce připravovalo na rekonstrukci 200. výročí bitvy u Chlumce a Přestanova. 50 dělostřeleckých salv z Větruše symbolicky zahájilo oslavy v předvečer této události. V roce 1813 bylo Ústí malým provinčním městem. S jeho necelými 1500 obyvateli si žilo svým poklidným životem, zpestřovaným výročními trhy. Ve srovnání s Litoměřicemi, Terezínem a Mostem bylo téměř bezvýznamné. Na rozdíl od těchto měst nemělo ani stálou vojenskou posádku. Válečné události z května a června toho roku se jej téměř nedotkly. Prvním větším vojenským celkem, který se zde objevil a svojí přítomností narušil každodenní klid, byl první prapor rakouských myslivců, jež do města přitáhl 15. června. Avšak tato jednotka v polovině srpna město opustila, aniž by byla vystřídána jinou. A tak přišly francouzské jednotky 29. srpna do prázdného města. Jednalo se o oddíl generála Kreutzera, vyslaný do Ústí generálem Van Damem, který pronásledoval se svým sborem ustupující spojenecké jednotky po porážce u Drážďan. Generál Kreutzer měl za úkol zajistit zásobování Van Damova sboru. Nechal postavit svůj tábor na kopci, západně od města, zhruba v místech, kde se dnes nachází kampus Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Město samotné obsadila granátnická rota a dvě setniny sapérů, kteří začali okamžitě město připravovat k obraně. Srpna 1813 začal postup proti Ústí. Na samotné město postupoval průzkumný oddíl o síle 36 pěšáků a 13 dragounů. Most přes řeku Bělou a Bílinská brána do města byly zabarikádovány, avšak asi po čtvrthodinové přestřelce se Rakušanům podařil průnik do města. Francouzi se začali stahovat na náměstí a Drážďanskou branou začali město kvapně opouštět. V čele Rakušanů, kteří vtrhli do města Bílinskou branou, byl 23-letý dragoun Friedrich Jordán, který se jako první dostal k Drážďanské bráně. Zde byl ustupujícími Francouzi smrtelně raněn. Hrdinu
hrdinou smrt dragouna Fridricha Jordána na místě připomínala pamětní deska odhalená Ústeckým spolkem válečných veteránů v roce 1868 na bývalém hostinci u města Lipska. Ale přestavby města zapříčinily nejen zánik hostince, ale bouřlivé 20. století přineslo i odstranění desky. Nová pamětní deska byla v ulici Dlouhá odhalena až v roce 1999 u příležitosti oslav 750 let od první zmínky o královském městě Ústí. Einen Kameraden, einen bessern findst du nicht. Die Trommel schlug zum Streite, er ging an meiner Seite im gleichen Schritt und Tritt. Im gleichen Schritt und Tritt. Eine Kugel kam geflogen, gilt sie mir oder gilt sie dir? Ihn hat es weggerissen, er liegt zu meinen Füßen, als wär's ein Stück von mir, als wär's ein Stück von mir. Will mir die Hand noch reichen, derweil ich eben lad, kann dir die Hand nicht geben, bleib du im Leben, mein Gut.